Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Kstro, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na specialitu, na jako úplně novou věc, kterou má Zrovna tenhle ten srpnový Battle Pass. A taky si povíme, jak získat tady tenhle ten velmi zajímavě vypadající stroj. Uh, AE Phase One. Uh, devítkovej. Uh, americký kolektorský těžký tank. Uh, tak. Uh, když to takhle vyklikáme, mm, tak, nebo hele, začnu, začnu ještě jinak. V novinkách se dneska objevil tadyhle, že jo, článek o... Uh, tom a už je, je, půl čtvrtý dneska, co ten Battle Pass vyšel a už mi psalo několik lidí, jakože kde ten tank jako mají získat. A tak si to, tak si to uh, ukážeme. Rozkliknete si normálně Battle Pass a budete scrollovat a scrollovat a scrollovat úplně dozadu a tady je za 80. úrovní nově tadyhle tohleto, uh, Tenhle ten pop-up, operační kontejner. Odemkněte všechny úrovně Battle Passu a nazbírejte dostatek námořních min. V praxi to znamená, že uh, ten kontejner dostanete tak, že budete mít ho, k, už kompletně hotový battle pass a budete za mise získávat tady lety, tady srandy s tím, že jich můžete získat nějakých 40 za den uh, cca. Takže budete ten kontejner plně nějaký 2 až 3 dny. Uh, s tím, že, a, to si nejsem jistý, to mě když tak opravte, nikde jsem se to nedočetl, můžete ten kontejner naplnit jednou, anebo ho můžete prostě jako plnit do nekonečna, dokud bude ten battle pass. Protože v tom případě, pokud jako hodně chcete tanky z toho battle passu, tak by možná stálo za, za přemýšlení nad tím, jestli třeba nedokončit battle pass za goldy, kvůli tomu, abyste mohli co nejrychleji začít farmit tyhle ty miny na... Otevření toho kontejneru, jestli mi rozumíte. Jinak, tadyhle i egg, ta kachnička. No, každopádně, co obsahuje operační kontejner? Operační kontejner obsahuje uh, dohromady čtyři tanky, který vám můžou dropnout. Uh, proč je to uh, Libertáž, SU-130pm a právě uh, AE-Face-1, který má 0,5% chance. V praxi to znamená, že z 1000 BD by padl pětkrát z 1000 BD jako takhle nebudeme jich výdat jako nějak úplně moc často. Statistiky toho tanku si, si projedeme potom uh, jako díl ve videu, ale rovněž vám tady padají certifikáty, padají vám tady certifikáty na šerifa, uh, na EV201 a pozor, tadyhle dle uh, jedinečná příležitost, jak získat uh, starý Battle Pass tanky. Uh, můžete si poskládat z částí certifikát na Erasera, na Rudolfa, na Agenta, na Lorku a na Tandra. Což pro mě je osobně tady to velmi zajímavý, protože tundra je jediný tier 6 uh, tank z Battle Passu, který, který ho nemám ve svý garáži, protože jsem zrovna nehrál v tu dobu. Takže se pokusím obtejnout Tandra, protože já, já si myslím, že jako už nebude moc dalších příležitostí, kde ten tank získat. Uh, dále vám z toho kontejneru mů může padnout nějaký Uh, nějaký profile background uh, právě z Eraser Battle Passu, z Agent Battle Passu, tohle to je uh, nápor je nevím jakýho Battle Passu a z Vánočního Battle Passu, uh, pak nějaký kamufláže. Konkrétně, uh, když si tady rozklikneme tadyhle celý ty drop chances, tak tadyhle vidíme ty ty šílen procenta. A ty vozmičkový prémiáky, 1%, OK, dobrý, fajn. Ale fakt 0,05 je tak šíleně málo. E, pokud někomu tenhle stroj padne, tak troufám si říct, že tenhle ten stroj se bude počítat v desítkách kusů na server. Někdo ve stovkách, v tisícech, ale v desítkách kusů na server. Takže jako pokud uvidíte někoho, kdo má fejze na publiku, tak větší štěstí na bedničkách už mít nemohl. Takže tohle to můžete získat z tohleto operačního kontejneru. Právě mě dává docela smysl, že ten kontejner půjde jako otevřít po každý, co budete mít těch 100 min, protože sbíráte tady části certifikátu. No, a logicky, pokud vám padne 15 až 25 částí a na tanky potřebujete vždycky 100, tak prostě to to nestačí. Takže uh, podle mýho uh, budete moci ten kontejner prostě, když ho naplníte, tak si ho vyzvednete a můžete plnit přes mise dál. Uh, proto já opravdu přemýšlím a zvažuju, jestli co nejrychleji za goldy uh, nedokončím Battle Pass, aby jsem opravdu mohl dva nebo tři týdny. Jenom farmit uh, mini na ten kontejner. Samozřejmě Co za předpokladu, že není jednorázový. Takže, uh, pokud jste nějaký třeba trošku magor jako já, a, uh, hodně chcete třeba uh, toho phase nebo hodně chcete jakýkoliv v podstatě tank, který tady je. A tak je právě tady to docela zajímavá možnost, jak úplně za free jenom díky tomu, že budete hrát. A hrát a hrát a hrát sice, ale úplně za free získat nějaký zajímavý věci. Protože tady, tady za to vůbec nic neplatíte, za otevření to, toho kontejneru, je to čistě jenom uh, za hraní misí. Ne, to nejsou mise, to je tech tree, tady zahraní misí. Uh, takže, no a můžeme si to jednoduše spočítat, kolik za den uh, můžeme teda udělat těch min, Tohle to je 10, tohle to je 20, 30, 33, 4, 5, 6, 7, 8, no 40 40 min za den. To znamená, že kontejner uh, otvíráte potom co každý co každý třetí den a potom co každý druhý den, je se teda, uh, jsem to pochopil správně. Takže tak, uh, tohle to je teda odpověď pro všechny, kteří se mě ptali, uh, co je ten operační kontejner, co je FACE, uh, co to vlastně je. Uh, doufám, že tady po dokoukání tohoto videjka už, už uh, tak nějak tušíte, o co jde. Je to teda za mě docela zajímavý způsob, jak oživit Battle Pass, protože není do nic prostě pay to win, je to, fakt je to jenom o tom, kdo dřív dodělá Battle Pass, tak má ještě možnost si z toho Battle Passu poklimovat nějaký další zajímavý odměny. A ono, co si budem? Uh, pokud prostě vám třeba ten face padne, nebo nemusí to být ani ten face, ale pokud vám jakýkoliv tank padne, tak je to prostě zadarmo tank k trpnovýmu battle passu. A takhle potřeba to brát a za mě mě iterace takovýhle bedničky v zásadě vůbec nevadí, protože každý má víceméně stejný šance na to si klejnout, jo, teďka se tady ozve někdo, že někdo má čas, nemá čas, bla, bla, bla ale nejde o to. rozumíte, prostě je to čistě jenom gamingem a ne peněženkou a to jsem schopnej nějakým způsobem Uh, tolerovat, přijít a akceptovat. Uh, ještě teda koukneme rychle na statistiky to faze. Uh, začneme, začneme teda. Pravděpodobně tady někde uděla. Je to dělo, je to dělo, který má nebo je to skoro stejný dělo jako má třeba E 5 nebo M 103 uh, 250 APP, 330 HP což je hodně pěkný. Uh, 60 uh, 60 515 hečka. Má to pěkné hečka. Uh, plně vybavený to bude nabíjet nějakých něco málo. Přes 10 sekund, takže DPM -ko ne úplně vysoký, kolem 2500 kolem 2600 to bude vybavený, uh, ale co na tom tanku není úplně pěkný tak je taky čas zaměření, ten aim time je dlouhý, uh, ta přesnost není zas tak špatná, ale ten aim time a co jsem se bavil třeba s lidmi, co ten tank uh, měli, tu možnost například třeba uh, s malinko osahat, nebudu absolutně zmiňovat, ale ten gun link je pravděpodobně docela bolest, takže... Takže tak, 10 stupňů gun deprese, což je hodně pěkný v kombinaci, v kombinaci s tím, s, tím, armor profilem, protože věž má 180 mm a vidíte, jak to je šíleně, šíleně jako pouhlované. Takže máte samozřejmě kopulku, což je, což je velký weak spot, ale to se dá vždy, vždycky nějak, kam třeba tím, že zvedáte dělo nebo, ne, nebo prostě ně, něčím takovým, uh, korba 190mm, tadyhle tenhle ten předek bude v podstatě vždycky autobound, protože tady je obrovitánský úhel, uh, pokud nebudete stát jakoby nad tím tankem, tohle uh, to je samozřejmě weakspot mm, a boky tohohle tanku, boky tohle tanku 70 mm s tím, že máte tlustý pásy, takže nejsem si jistý, jestli jako budete úplně spolehlivý s sidescraper, ale něco možná uh, by vás tam teoreticky mohlo bouncenout. Uh, zajímavý pásy, máte v podstatě čtyři nápravy pásů, dvě a dvě na každý straně, uh, když ten face vyšel, tak zrovna tak nějak vycházel joch a já jsem si říkal, <kým> je to úplně, to úplně se vybízí, aby ten face měl stejnou mechaniku pásů, jako má joch, to znamená, že pokud vás uh, detreknou, tak můžete couvat, úplně... Podle mě by to, by to bylo fajn na tenhle tank, máte prostě zajímavě looking pásy, proč to nevy, nevyužít, ale nedotčetl jsem se nikde, že by, že by tenhle tank měl mít nějaký, jakýkoliv speciální featureky, takže klasický normální pásy. Vidíme, že ten tank není ani v PBR, protože je už ve hře ten model a na testu už asi druhý měsíc nebo něco takového. Takže, takže tak, ale tank rozhodně chtěl bych ho, uh, musím si ten tank bohužel opět uh, zapsat do, svý, do svýho textiáku. Tanků, který mi chybí, ale já doufám, že se jednou bude získat nějakým normálním způsobem a uh, ne jenom jako takhle šílenou, šíleně uh, nízkou dropčencí. Na druhou stranu mě taky napadá, jestli uh, jestli třeba teďka každý měsíc nebude v Battle Passu operační kontejner, takhle, teďka mě napadla myšlenka... Uh, že ten operační kontejner bude otevřít jenom jednou každý battle pass, ale teoreticky by ten operační kontejner byl teď jako v každém battle passu. To znamená, že vy byste si postupně jako nastakovali třeba ty párty na nějaký ten tank, ale to tím pádem jakože asi nejde do toho s tím mít, že chcete nějaký tank, protože šance, že získáte zrovna ten tank, který chcete, jsou takřka víc než nízký. Takže tak, Dobrý, uh, tohleto by byl teda videjko ohledně novýho, novýho typu bedničky a nový americký devítkový kolektorský heviny, kterou teda bohužel si neukážeme na ní gameplay, protože nemám k ní přístup, uh, ale doufám, že tady to videjko vám tak nějak trošku osvětlilo uh, v jak bude tady ten operační kontejner fungovat, co tam je za dropy a případně, jestli jsou ty dropy vůbec nějak reální. Pokud se vám tady to videjko líbilo, nebo spíše se vám bylo trošku nápomocný, budu moc rád, že hodíte palec nahoru, nic vás to nestojí, je to zdarma a mě to pomáhá, algoritm to pomáhá a teda a to takže to budete určitě moc hodný. Napište mi do komentáře, co si myslíte o tom operačním kontejneru, jakožto novým bonusu Battle Passu a o tancích, který se dají z toho operačního kontejneru claimnout, případně o FAZovi. Nezapomeňte se podívat do popisu videa pro všechny potřebné odkazy, uh, joiněte náš komunitní Discord, dejte follow na Xero Instagramu a taky se podívejte na touchgit.cz pro příslušenství pro mobilní hráče, Návleky, který hrajou, všechno, všechno tam je. Tak jo, děkuji moc kráště, že jste koukali a vidíme se v nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.